Zdravím a v tomhle videu se ukážeme nový týdenní update. Tento update bude tentokrát pouze do úterý, protože v úterý je nový update. Pokud jste neviděli video o tom updateu, tak se na ně můžete podívat. Pokud se lognete do hry, tak dostanete tuhle livery na Avengera. Dále k bonusům budou triple money a triple RP na všechny transform racy, double money a double RP na Operation Paper Trail Missions, VIP Work and Challenges, Flight School and Drop Zone, slavy budou na Bravaro Gauntlet Classic Custom, Fister Astron, Kanada, Alpha Z1, Lampadary Novak, Obey 8F Drafter, dále na hangáry a jejich modifikace. Co se týče free vozidel, jak Podium Vehicle v kasínu bude Journey 2, Price Rate v Karmitu bude Vapi Dominator GTT, které byste získali musí být top 3 4 dny za sebou v LS Karmit Series Racech, HSV Time Trail je North Chumash, RC Time Trail je Vespucci Klnos a klasický Time Trail je Storm Drain. Jo, tohle se pro tohle video všechno, doufám, že se vám líbilo. Pokud se ještě nedal odběr, tak ho tam můžete dát. Kdyby se mi chtěl podpořit, tak se můžete stát členem a získat spoustu výhod. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.